Vážení diváci, hezký den. Vítám vás u dalšího dílu adventního kalendáře. Dnes se budeme zabývat tramvají Tatra T1. Určitě jste již o této krasovici slyšeli, protože zajímavého je toho na ní víc než dost. V Praze nenajdete mnoho tramvají, které by byly přelomové v tolika ohledech. Jak už název napovídá, jedná se o první typ legendárních Tatrovek, které v Praze jezdí dodnes. A zřejmě ještě dlouho budou. T1 byla první československou tramvají vytvořenou podle americké koncepce PCC, která vznikla v USA před druhou světovou válkou. V Tatře pak tuto koncepci převzali na začátku 50. let. Divíte se, že soudruzy tehdy zvolili typ pocházející z imperialistických spojených států na místo jistě po všech stránkách lepší koncepce tramvají vyvinuté v našem bratrském sovětském svazu? Já taky. Pravdou ovšem je, že americká koncepce přinesla do Československa řadu novinek. Tak například ta T1 u nás odstartovala éra čtyřnápravových vozů s otočnými podvozky. Každá tramvaj měla dvě dvojce kol, které k ní nebyly pevně přidělány, ale mohly se volně otáčet, čímž se značně zpříjemnil průjezd zatáčkami. Další významnou odlišností je pak karosérie. Všechny tramvaje, které v Praze až do posud jezdily, byly totiž hranaté, zatímco u Tatry T1 byly rohy vyřešeny značně elegantnějšími oblouky a jedinou hranu byste tak viděli na čelním skle. A poslední velkou změnou bylo rozložení dveří a odbavování cestujících. Dveře byly nově skládací, jaké u tramvají T3 známe dodnes. K nástupu cestujících pak sloužily vždy první dveře v každém voze. Za nimi bylo pevné stanoviště průvodčího, další novinka na pražských kolejích, zde byl cestující odbaven a postupoval dále do vozu. K výstupu pak složil výhradně druhé a třetí dveře tramvaje, vlastně stejně, jako je tomu v příměnských autobusech. Co naopak zůstalo stejné, bylo barevné provedení, a to sice v tradiční pražské kombinaci bílé s červenou, a nezměnil se ani tyčový sběrač. Ten byl však později u některých kusů nahrazen novým vynálezem, jímž byl pantograf. Těchto tramvají bylo mezi lety 1951 a 1958 vyrobeno celkem 287 kusů s tím, že v Praze jich jezdilo 133. Tady ve Střešovickém muzeu MHD pak najdete vůbec první prototyp této tramvaje s evidenčním číslem 5001. To by bylo k to třeté jedna vše. Jak ale asi tušíte, ještě to není poslední video o tramvajích řady T. Já se s vámi loučím a nezapomeňte, že s dalším dílem adventního kalendáře to budeme zase zítra.